Krajské volby se blíží. Hnutí SPD Tomia Okamury se pro ty nadcházející spojilo s Tricolorou a také s Hnutím pro. Šéf Partaje a jeho lidé přitom vznik předvolebních koalic po vzoru spoluči Pirátů a starostů dlouhodobě kritizovali. Kampaň do krajských voleb navíc odstartovali poměrně z ostra. Nejen o tom už nám ale více řekne předseda SPD Tomio Okamura, kterého vítáme ve vysílání. Dobrý den, pane předsedo. No přeji divákům krásné ráno a těším se na pořad. Krásné ráno. My začínáme takovou rozcvičkou, protože je ráno takovou krátkou desetiotázkovou rozcvičkou. Je to jenom blesková odpověď, nic těžkého, takže jste připraven? No jistě, tak já, je, jsem, výborné. já jsem vždy připraven. <laughs> v kolik jste dnes vstával? <laughs> tak budík byl na, teď jste mi zaskočili, 5.50. Kde jste byl na dovolené? Tak já jsem byl většinou na kampani, protože vidíte to i na mých sociálních sítích jezdím každý víkend po různých akcích po České republice, potkávám se s lidma, podávám si ruce, diskutujeme. Jak byste oznámkoval vládu? Tak to je samozřejmě za pět, kdy to snad všichni vidíme, protože já jsem v životě nezažil vládu, která by zvýšila lidem daně a pak ty peníze poslala do zahraničí Ukrajině na předražený zbraně a na naše občany se vykašlala a naše lidi nemají peníze. Těm Takovou vládu se to dostaneme, to detailně. Teď jenom rychlé odpovědi, prosíme. S kým jste se naposledy pohádal? Tak to si nepamatuju, protože já se všeobecně v soukromém životě vůbec nehádám a spíš já vždycky spíš reaguju na nějaký, třeba když někdo něco udělá třeba z těch politických protivníků, třeba zvyhne lidem daně nebo prostě lže, podvádí, tak se samozřejmě vymezím, protože hájím naše voliče. A tak občas v nějakém našem pořadu se vám to také povedlo? Možná naposledy v pořadu 360 stupňů. To je jenom na základě odpovědi. na jsme se přeci nehádali. Koho byste z ministru za poslední dobu pochválil? Já tam nevím nikoho. Já myslím, že je potřeba ukončit tuhle sociální vládu a udělat rychle změnu. Je Senát potřeba nebo ne? Já myslím, že Senát všeobecně potřeba není, protože jsme malá desetimilionová země a i srovnatelné země typu Maďarsko-Slovensko mají pouze jedno komorový parlament. Já myslím, že to úplně stačí. Když si máte vybrat spíše moře nebo hory? Tak já se přiznám, že asi ani jedno. Já jsem takový ten středoevropský typ a úplně mi to vyhovuje tady. Kolik chcete hejtmanů? Tak my máme dneska 35 zastupitelů, takže samozřejmě bychom rádi obhájili ten počet krajský zastupitelů, takže bychom rádi obhájili ten počet mandátů a uvidíme, tak jednou bychom rádi samozřejmě hejtmana měli, ve vedení kraje už jsme v minulosti byli a, a bylo to úplně bez korupce, byl to ústecký kraj na rozdíl od kraj fungoval výborně. Ráme poslední otázku, Trump nebo Harris? Tak to je úplně jasné. Samozřejmě Donald Trumpa z jednoduchého důvodu chce ukončit válku. A já válku na Ukrajině a já nechci v České republice žádnou válku, nechci, aby nás zatahovala fialová vláda do války. To znamená, mě zajímá to, co nabízí nám tady v Evropě a to je konec války a mír a to je program SPD. Rusko chce, aby americké prezidentské volby vyhrála Kamala Harris. To řekl ve čtvrtek ruský prezident Vladimir Putin. Překvapilo vás toto tvrzení ruského prezidenta. Já přesně nevím, co tím, je, co tím má na mysli. Já jsem to ani upřímně řečeno nějakým způsobem jsem nad tím nepřemýšlel, protože to můžou být různé hrádky a různá vyjádření, ale za mě je skutečně důležité, že já bych byl rád, aby vyhrál Donald Trump a to z toho jednoduchého důvodu, protože Kamala Harris jasně řekla i v té dnešní debatě, že podporuje válku na Ukrajině. Chce pokračovat v té válce a oni z toho za tou velkou louží, jako oni si tady prostě o naší budoucnosti nějak rozhodují. Ale uh, pro mě je důležitý Trump, který říká, že chce ukončit ten konflikt a chce mírová jednání. A já na rozdíl od prostě fialové vlády, která nás zatahuje do války, a chce, aby jsme byli součástí toho válečného konfliktu, tak já chci, aby tady byl mír a mírová jednání. Pro mě je to úplně, to je kruciální problém, prosím vás, protože my jako malá středoevropská země, mi se líbí prostě politika Rakouska třeba. Rakousko je neutrální zemí a podívejte se, jak to tam funguje krásně, nejsou ani členem NATO mimochodem a prostě vychází se všemi, se všemi dobře okolními státy, nenechají se zatahovat do konfliktu a funguje to tam super. Myslím, já, že já to možná dobře. doplním vaše slova, protože kandidátka Kamala Harris tedy vyjádřila v debatě podporu ukrajinskému prezidentovi. Donald Trump ale odmítl odpovědět na otázku, jestli chce, aby Ukrajina vyhrála. I přesto? Tak Ukrajina přeci, jestli myslíte, že, ukraj, že vítězství Ukrajiny rovná se, že uh, budou, že se jim zpátky vrátí Donbass Domba, a Luhansk a Krym, tak Ukrajina nevyhraje nikdy přeci. Teď to vidíme jako dochází na moje slova, když už jsem před dvouma rokama říkal, že to bude zamrzlý konflikt. Zbytečně tam bude umírat sta tisíce lidí. I my v Evropě na to doplácíme na tuto tu válečnou politiku předraženými energiemi. Naši lidi už nemají peníze, ekonomika stagnuje, předražené potraviny. Prostě nikdo na tom nevydělal. Upřímně, kromě Ruska, protože Rusko prostě rekordně vyváží suroviny, našlo si nová ta největší odbytiště, Čína, Indie a podobně. To znamená, my jsme úplně tady fialová vláda a tyhle ty chci válkové z nás udělali úplně užiteční idioty. A já si myslím, že je jasné, že je potřeba sednout k generacímu stolu. Domba Luhansk, tam žije mnoha milionová ruská menšina. Těch, těch mnoha milionů lidí, oni nechtějí být u součástí Ukrajiny, skorumpované Ukrajiny. A nikdy, mno, nikdy několik milionů lidí nepřinutíte aby byli součástí něčeho, co nechtějí. Ale to znamená, jedinou možností je jednání. A možná se přesuneme na domácí půdu. Lidé se spíše bojí, aby se nestalo z toho precedence a Rusko si poté nebralo území, která prostě chce a nakonec je získala. Ale pojďme na domácí scénu, protože nás samozřejmě čekají tedy volby. Jaké jsou vaše ambice? Aktuálně tedy žádným hejtmanem nedisponujete. Máte silné tváře, na kterých lze stavět? Tak většinou jsou lídry našich kandidátních listin pro krajské volby naši poslanci. Oni už jsou členy krajských zastupitelstv, takže když vyjmenujeme třeba našeho místopředsedu SPD Radima Fialu, Karlu Maříkovou, Jaroslava Foldinu, našeho lídra za Ústecký kraj a mohl by pokračovat všeobecně známé postavy. Takže já si myslím, že je zcela jasné, že jsme absolutně kompetentní. Ostatně jejich práci znáte určitě i vy tady z televize Prima mnohokrát tady vystupovali. Takže my jsme připraveni vládnout, už jsme byli součástí vládních koalicí v krajích, vedli jsme minulém volebním období Ústecký kraj a vidíte, na rozdíl od i té předešlé reprezentace před naším nástupem, i té současné, žádná korupce tam nebyla a kraj fungoval dobře. My jsme proti korupční hnutí, ale nejenom slovy, ale i činy. A to je, myslím, že velice důležitá akce, aby bylo lepší sociální služby, lepší silnice, lepší školství, lepší bezpečnost. Dostupnost zdravotnictví je katastrofální v regionech často. Chybí specializovaní lékaři, chybí pediatři, chybí pohotovosti. Já jsem byl teďka na Tachovsku. Obrovské problémy s kriminalitou cizinců, těch zahraničních dělníků na ubytovnách. To je problém číslo jedna, dokonce mi říkali lidé, na Plzeňsku a Tachovsku. Na ústecku jsem si to všechno opakovaně prošel. Byl jsem tam jenom letos několikrát. Obrovský problém s takzvanými nepřizpůsobivými. Prostě ty problémy eskalují. ve směs zvládne v krajích současná vládní pěti a já si myslím, že to musí být první krok, jak vyměnit tuhle tu pěti koalici, jak na krajích, tak samozřejmě na celostátní úrovně vládě. Na většině míst půjde to dovoleb i s jinými uskupeními, konkrétně jde tedy o celkem devět krajů, které se pokusíte získat s pomocí trikolory a hnutí pro. Ve třech krajích pak spolupracujete třeba se svobodnými. Zároveň jste ale kritizovali právě třeba vládní pěti koalici, kvůli té koalici. Změnili jste názor? Jsem rád, že se na to ptáte, protože v tom úvodníku jsem to zaznamenal. Krajské volby jsou přeci něco jiného. V krajích je zvykem a je zcela běžné sestavovat různé koalice. Děje se to tak celou dobu, protože ten volební systém a ty volební zákony v krajích jsou úplně jiné. Takže tady je to zvykem, je tady spoustu zružení přeci místních, který kandidují v krajských volbách nějaké třeba pro nějaký kraj a já nevím za nějaký kraj, ale na státní úrovni jsme to kritizovali, protože oni, když viděli, že nemůžou vyhrát vládní pěti koalice, no tak za pomoci richeckého na ústavním soudu, kterým šel na ruku, změnili těsně před volbami volební zákon a těsně a, a aby mohli sestavovat, sestavovat ty účelové koalice, byť paní Pekarová 9 devět, anebo KDU ČSL, kdyby kandidovalo samostatně, tak ani ve sněmovně nejsou a ty ta, a ty tam machrujou a tady prostě tam prostě arogantně tam prostě uráží prostě opozici Přitom jako sami by nebyli vůbec nic. To znamená, my jsme to kritizovali samozřejmě na té celostátní úrovni. SPD je připraveno jít do sněmovní voleb samostatně, no ale na té krajské úrovni to je přeci běžné, že se dávají dohromady různé strany, které mají podobný politický program na krajské úrovni. Když jste zmínil odkaz na ten náš úvodní rychlý průzkum, tak dám ještě jednu otázku, právě která navazuje na to, my jste dlouhodobě zmiňoval a jste to dnes řekl, že tedy spíše proti Senátu vystupujete, ale máte tam své kandidáty. Například poslance Jiřího Komzu. Tak co si o toho slibujete? Tak je to výborný dotaz. Samozřejmě já si myslím, že Senát je pro Českou republiku, že je nadbytečný, protože je to ekonomicky drahé. Není to žádná, žádná garance demokracie. Oni v podstatě jenom hlasují pro tu vládní pěti koalici. Takže aby bych byl proto, aby se místo Senátu jako garance demokracie Ale zavedl. to tam máte kandidát. Já vám odpovím, aby se zavedl zákon o referendu. Ale když Senát existuje, tak samozřejmě tam potřebujeme mít své zástupce, potřebujeme tam mít své zástupce, protože my prosazujeme zákon o referendu, my prosazujeme přímou volbu a odvolatelnost a hmotnou odpovědnost politiku. To jsou ústavní zákony, takže potřebujeme i Senát, aby jsme tam měli své zástupce. Takže proto, abychom prosazovali program, potřebujeme mít v Senátu zástupce. Když existuje, tak samozřejmě je potřeba dát síly i tímto směrem. Mimochodem, Senát se dá zrušit jenom dvouma způsobama, Že buď si ho zruší sami senátoři, což se podařilo ve Švédsku, protože jim dali životní rentu. A nebo ústavním zákonem o referendu. A to je právě potřeba, abychom na tom také zapracovali. To znamená, chceme mít zástupce v Senátu, abychom měli vliv právě i na tu celostání politiku větší. Pane předsedo, přišel jste sem s plakáty svými, tak se na ně musím zeptat, protože pražský magistrát uvedl, že se cítí být podveden a zneužit z vaší strany. I hned k tomu dodám, je to kvůli billboardům s kontroverzním vyobrazením imigranta Černé plati s nožem, který je tedy v centru Prahy. Máte tady ten billboard, ten plakát dokonce před sebou. Jakým způsobem vy na to budete reagovat? Diváci ho samozřejmě vidí i teď na obrázcích. Tak, tak tahle ta pomluva už byla vyvrácena protože my jsme okamžitě zveřejnili v reakci na tyhle ty pomluvný uh, řeči neúspěšného politika top 09. Pana Jiřího pospíšila, kterého už nechtěla na kandidátku ani vlastní strana, protože už ho nedali ani na kandidátku do Evropského parlamentu. Tak my jsme na to reagovali a zveřejnili jsme všechny ty smlouvy. Máme žádné smlouvy a je opravdu šílený, že vládní pěti koalice, která vládne na praském magistrátu, zneužívá, zneužívá politickému boji i pražský magistrát, protože ukázali jsme všechny smlouvy, já jsem je zveřejnil na internetu, je všechno jasné a celá kauza skončila. Co se týče našich plakátů, tak samozřejmě uh, my stop migračnímu paktu EU, my tady nechceme žádné nepřizpůsobivé migranty, je to jasné, stojím se zatím. Fialo a vládní koalice uh, chce nás tady zahltit migranty. A teď mám tady úplně novou alegorii a to je vládo vrať bilion peníze zpátky lidem, protože Fialová vláda zadlužila Českou republiku o bilion korun během svého vládnutí. Škoda, že se mi to tady zakrucuje. A o rekordní dluh. A máte snad pocit, vážení páni redaktoři, že máme za ten bilion korun od fialové vlády lepší zdravotnictví, lepší sociální služby, levnější potraviny, levnější energie. Všechny peníze politicky rozkradly a já my říkáme, vládo, vrať bilion zpátky lidem. A my vrátíme pak, když budeme u vlády, vrátíme peníze zpátky českým občanům a pro nás je Česká republika na místě, pro ně na prvním místě Ukrajina a nějaký americký zbrojní firmy. Tento plakát je nový, toho jsem si všimla. Ještě mě zajímá ten billboard. Dokdy ho necháte? Na, v, v centru Prahy. Ne, ne, to bylo jenom to, že my jsme měli povolení, ano, vy jste to viděla poprvé, vláda obráct byla. A tady jenom, jestli to můžu krátce vysvětlit. My jsme spočítali elektronicky, kolik je bilion korun v tisícových bankovkách. Je to téměř 1300 euro palet a podívejte se srovnání se sochou svatého Václava. A tady je moje malinká postavička, to tam schválně dali, mám 186 cm. O kolik, o jakou monstrózní částku nás zadlužila fialová vládní pěti koalice. To je peněz co? A nikdy jsme je tady, občané, je, neviděli ty peníze. Poslali je Bůh víkám. A, a, a co se týče té allegory, co se toho plakátu, omlouvám se na U vás, pouze pane to bylo pouze na jeden den na natáčení videoklipu. A ty videoklipy se můžete všichni podívat na sociální sítě. Už tam mají statisíce přehrání a lidem se moc líbí. Předseda SPD Tomio Okamura, moc krát děkujeme, že jste byl hostem Nového dne. Děkuji a přeju všem divákům televize Prima krásné ráno, krásný den a děkuji za pozvání.